Děkuji, dobrý večer. Děkuji úctivě, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Včera jsem se dozvěděl z nějakých zpráv, že je naplánováno, že dálnice z Prahy do Karlových Varů by měla být hotová v roce 2025, ale že se pokusí to zrychlit, že by byla už v roce 2021. Z Prahy do Karlových Varů je to 120 kilometrů. Tak jsem si říkal, ještě, že máme tak malou zemi, představte si, že bychom měli Německo. To bychom jezdili ve fiakrech po prašných cestách jako kovbojové. Nicméně, když tohle říkám, je třeba si říct, že se blížíme velkému národnímu svátku a v sobotu budeme slavnostně odvírat tunel Blanka. A musím vám říct, já se na to chystám s celou rodinou. Koupili jsme si šaty některý z nás. Chci, aby šli synové se mnou, celá rodina, je to pro nás velká událost. Máme všichni malinko chvění, jestli se to fakt odevře, ale já věřím. Já prostě věřím a myslím si, že to bude něco velkolepýho vůbec tím poprvé projet, právě proto, že jsem zjistil, že je to sice o 5 let později, než to mělo být. Většinu mýho mládí se ten tunel stavěl, ale nakonec jsme to dokázali. Vytrvali jsme a bude to. Prostě 37 miliard, je to o fous víc. Ale přiznám se, já jsem už byl tak zmasírovaný médiama, politikama a vším, já jsem v ten tunel přestal věřit. A teď se sám před sebou stydím. A v sobotu já si možná i pobrečím. A kdybych měl dcerku, dal bych jí jméno Blanka.